Lidé dobří, máme 24. března, květnou neděli a přečteme si něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Půst. Já si na to posvítím, obloha se nám zatáhla, máme šero. Ráno ještě bylo sluníčko. Půst je pokání těla, smyslu. Není to něco negativního. Je to výchova a uschopnění k vyššímu životu. Pozvedá mysl, tlumí zlé náklonosti, umožňuje vzrůst ctnosti, získává zásluhy, osvobozuje duši od nadvlády těla. Připodobňuje Božímu synu, Kristu Pánu. Je protestem proti poživačnosti doby. Volá k sebezapření. V nejstarších dobách byl půst neodlučitelný od skutků lásky. Postit se a dávat almužnu, darovat chudým, byl vlastně jeden a týž úkon. Půst nás musí posílat s láskou k bližním. Pravý půst musí vyznít v blíženskou lásku. Nejcennější a nejtěžší půst je vzdát se nezřízené náklonosti, zlozvyku, libůstky nebo chyby, aby druhým s námi bylo lépe. Když je nějaký, každý je nějaký hranatý. Každý je nějak hranatý. Osekej hrany.